Už ani nevíme, v které zemi a v které době se náš příběh odehrál. Brandýské rozvernosti, tak se jmenovala akce, pořádaná skupinou historického šermu Straitax na nádvoří Brandýského zámku. Během víkendu 20. a 21. srpna odehrály různé skupiny historického šermu bezmála 30 představení pro děti i pro dospělé. Nechyběly šermířské souboje, divadelní vystoupení, pohádky, tanec, turnaje a večerní ohňostroj. Kromě programu na nádvoří zámku si mohli děti zastřílet z luku anebo si zasoutěžit v netradičních historických disciplínách. Občerstvení zajišťovala místní historická garda a město Brandýs nad Labem Stará Boleslav poskytlo pořadatelům akce zdarma prostory zámku a okolí. Jednotlivá vystoupení byla vydařená, sluníčko hřálo po oba dva dny a tak jedinou vadou na kráse byla nízká účast lidí. Pořadatelé totiž podcenili propagaci a tak o akci téměř nikdo nevěděl. Brandýské rozvernosti jsou ale plánovány i na příští léto.